Strana 13 před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Násobení a dělení, když jsou činitele dělence a dělitele zakončeny nulami. Tak se na to podíváme. 40 x 2. To vypočítáme jako 4 x 2, 8 a 0 k tomu, rovná se 80. 400 x 2, takže podobně 4 x 2, rovná se 8 a tady jsou dvě nuly, přidáme 800 pozor, 40 x 20. 4 x 2 je 8, ale vezmeme si nuly z obou činitelů. Tady a tady jsou dvě, takže 800. Podobně další příklady. 40 x 200, 4 x 2 je 8 a vidím tady 3 nuly, rovná se 8 000. 400 x 200 rovná se 80 000. 2 nuly od 400, 2 nuly od 200, 4 000 x 200 rovná se 800 tisíc. Tak a podíváme se na dělení. 600 tisíc děleno dvěma. 6 děleno dvěma rovná se 3, takže a nuly k tomu 300 tisíc. Ale pozor, 600 tisíc děleno 20. Můžeme s obou čísel, sdělence i dělitele, odebrat jednu nulu, protože tady je nula a tady taky. A zůstane mě 60 tisíc děleno dvěma, takže zase 6 děleno dvěma rovná se 3 a ty čtyři nuly 30 tisíc. 600 000 děleno 200, zkrátíme to o dvě nuly zůstane nám 6000 děleno dvěma, 6 děleno dvěma rovná se 3, k tomu 3 nuly, 3000 je výsledek. 600 tisíc děleno 2000, zkrátíme o 3 nuly, 600 děleno dvěma rovná se 300, 600 tisíc děleno 20 tisíc, Ubrali jsme čtyři nuly, 60 děleno dvěma rovná se 30, 600 000, děleno 200 000, to už je jenom jako 6 děleno dvěma rovná se 3. Pochopili? No tak, podíváme se tady do druhého cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte, no a jdeme tedy počítat. 60 x 7, 6 x 7... 42 a nezapomenu na 0, 420. 600 krát 800 rovná se 6 krát 8, 48 a pozor, 4 0, 480 tisíc. 30 krát 600, 3 krát 6, 18, 1, 2, 3, 0, 18 tisíc. 70 x 4 tisíce, 7 x 4, 28 se 4 0, 280 tisíc, 300 x 2 tisíce, 3 x 2 je 6 a zase, jo, dokonce 5, 0, 600 tisíc, 800 x 900, 8 x 972 40 720 000. Tak, to byly moje ukázky a teďka C, D, zkuste sami. Na chviličku si přerušte video. A jdeme si říct ty výsledky. Řešení, já to v rychlosti zkontroluji, co jsem počítal já. A teď říkám výsledky části C 50 000, 100 000, 32 000 a UD 360 360 000 a 3500 bez 2. A protože tady bylo i dělení, tak se podíváme i na třetí cvičení, kde budeme počítat dělení. Tak, 24 000 děleno 6.

36 děleno 6, 6 a, a 3 nuly k tomu. Tak pozor, teďka budeme ubírat ty nuly. 7200 děleno 8, to je jako... 720 děleno 8, takže to je 72 děleno 8, 9 s 0, 90. 560 000 děleno 700, tak tady můžeme ubrat 2 nuly, to je jako 5600 děleno 7, 56 děleno 7 rovná se 8 a tady jsou dvě nuly. 800, 4200 děleno 60, 0 pryč, 7 s 0, 70. Tak a zase tuhle druhou část zkuste sami. Na chvíli si přerušte video, já vám za chvíli ukážu řešení. jdeme na to řešení. Zkontrolujeme. 90. Tady máme ještě posunutý, tak abych to viděl. Výborně. Tak, výsledky. U Cčka 50, 530 a u D 6, 20, 700. Tak já si myslím, že jste si dost poctivě procvičili násobení a dělení, když jsou činitele, dělence a dělitele zakončeny nulami.